Dobrý den, vážené a milé dámy, vážení pánové, milí přátelé, členové podnikatelské platformy Helas. Já vás srdečně vítám na dnešním webináři, který jsme věnovali tématu, který je velice aktuální. Situace posledních 3 měsíců se mohla dotknout vašich biznisů a přemýšlíte o tom, jakými novými cestami se vydat a jaké jsou případně možnosti. Proto dnešní téma pandemie urychluje proměnu pracovního trhu. Změna je výzva, buďme na ní připraveni. A dříve, než předám slovo dnešnímu čestnému hostovi, paní magistře Ladislavě Fialové, zakladatelce a generální ředitelce společnosti Altor Management Consultant, dovolte mi několik málo slov pro ty z vás, kteří jste tady třeba poprvé. Podnikatelská platforma Helas se formuje od roku 1997 a je tvořena několika projekty, které podporují, oceňují, zviditelňují, ale také pomáhají českým podnikatelkám a podnikatelům, ať už jsou to projekty ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů a naše 2 společenské kluby, Helas Ladies Club a Helas New Encounters Club. Máme velkou ambici pomoci minimálně 11 tisícům podnikatelů, kteří jsou u nás vlastně v této platformě aktivní, připravujeme na to systém a chceme, abychom si opravdu začali my v České republice pomáhat, protože v rámci expertního týmu máme díky našim ekonomům jasné analýzy, že pokud si 11 tisíc podnikatelů bude pomáhat, tak převálcují německou ekonomiku a to mně přijde jako velice sympatické a jako skvělá výzva. Takže já říkám to proto, abyste věděli, co je naším cílem, že nám moc na vás záleží a samozřejmě tady bych jenom chtěla ukázat projekty, kterých se to týká. Kolegyně mi vzdáleně obsluhuje počítač, takže ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů. V současné době probíhají registrace a máme rekordní zájem ze strany českých podnikatelů se vlastně do projektu zapojit, což je výborné. A ocenění českých podnikatelek budeme zahajovat příští týden 16.6., takže i podnikatelky mohou už zasílat své přihlášky. Tak v tuto chvíli bych ráda mezi náma přivítala paní magistru Ladislavu Fialovou, CEO Senior Consultant Altor Management Consultant SRO, která stručně, věcně, přehledně nám zmapuje to, jaký dopad pandemie bude mít na pracovní prostředí, jestli a jak je možné očekávat vývoj pracovního trhu a také možná pro vás bude důležitá jedna věc a to je takzvaný outplacement, neboli jak ulehčit odchod nadbytečným zaměstnancům, jaké jsou jeho benefity, proč ho firmy využívají, proč byste ho mohli využít třeba vy. Na paní magistru obdržíte po skončení vlastně webináře i kontakt e-mailem, telefonem, takže případně osobní otázky můžete směřovat rovnou na ní. Já vám děkuji za vaši důvěru, za to, že jste s námi a v tuto chvíli předávám pomyslný mikrofon a režii do sídla Altor Management paní Fialové. Dobrý den, mávám a zároveň se tímto loučím, odpojuji se, ale jsem stále s vámi a své otázky můžete psát do chatu, na všechno bude zodpovězeno. Hezký poslech. Tak, dobrý den, já vás všechny zdravím. Děkuji mnohokrát paní Kohoutové za možnost sdílet s vámi mé zkušenosti a reflektovat aktuální pracovní trh. Já jsem si pro vás připravila prezentaci. Doufám, že ji vidíme v pořádku. A ráda bych vás provedla v podstatě tak, jak já vnímám aktuální situaci na trhu, jaké mám očekávání a jak ten vývoj vidím. V podstatě, jak už paní Kohoutová řekla, jsem jednatelkou, majitelkou personálně poradenské společnosti, takže hlavně ty zkušenosti budou vycházet.
Paní Fialová, omlouváme se, nevím, jestli mě teďko slyšíte, ale došlo k nějaký drobnosti technický. Můžete si aktivovat mikrofon? Ano, já ho nemám. Jo. Já jsem vítala mezi náma jednu dámu, která se připojila později a omylem jsem stišila vás a ne paní omylem jsem vás, dámy, prohodila, nezlobte se, ale já nemůžu obsluhovat vás, takže teď už vás slyšíme dobře a jestli ještě jednou můžete říct, jaké máte to očekávání. Děkuju. Tak. Takže ještě jednou vás všechny zdravím, děkuji za příležitost se s vámi podělit o mé zkušenosti a reflexi aktuální situace na trhu. Jak zmínila paní Kohoutová, v podstatě jsem jednatelkou, majitelkou personálně poradenské společnosti a ty zkušenosti budou vycházet především právě z toho poradenství a v podstatě v oblasti personalistiky se pohybuju přes 20 let. Abychom si uvědomili vlastně, co se na tom trhu stalo, tak bych vás jenom krátce připomněla, vám připomněla, jak vypadal ten trh vlastně před pandemií. Dále se podíváme na to, jak pandemie nám měnila a následně ještě změní situaci na pracovním trhu. A zároveň se podíváme, jaké nároky a změny vlastně je potřeba očekávat pro firmy, ale zároveň i pro zaměstnance. Pak, jak už paní Kohoutová zmínila, dotkla bych se propouštění, protože to je téma, které nás velkou pravděpodobností buď už některých vás se dotýká, nebo se s velkou pravděpodobností bude dotýkat, očekávám po létě. A vlastně možným nástrojem, který je možný zmírnit propouštění, je outplacement a to bych vám krátce taky vlastně seznámila, co to je, k čemu by vám mohlo být a hlavně vašim odcházejícím zaměstnancům. Tak. Se to neposouvá zase. Já se neposune mě prezentace. Nám to kouslo. Pardon, teď nevím, kde se mi zakousla prezentace. To neposouvá se. Čekejte, tak já zkusím vyskočit z toho, ale teď nevím, co se mi tady kouslo teda. Tak, nevím. Malý moment, já poprosím kolegyni, že by se s vámi spojila. Protože nevím, co se mi tady stalo. Slyšíme se, zkuste jenom zmáčknout čipku jako další. No to mám, to jsme dělali. Tak, jo. To počkejte, jenom teďkon si zkusím, jo, dobrý, takže teďkon. Tak. Děkuju za pomoc. Takže vlastně, jaká byla situace před pandemií? Řádově bavíme se ještě o letošním únoru. Většina z vás, kdo pracujete s lidskými zdroji, tak víte, že byl takzvaně přehrátý trh. Trh, který trval v nestandardním režimu, řekla bych, více jak 3 až 4 roky, kdy na trhu bylo výrazně více pozic než kandidátů. Docházelo k paradoxním situaci, kdy mezi sebou soutěžili spíše firmy než ti kandidáti. Můžu vám říci, že z naší poradenské praxe mnohdy, když jsme oslovili kandidáty, možná jsem ještě neřekla, že pracujeme vlastně na bázi přímého oslovení, jsme headhuntři primárně, takže v momentě, kdy jsme oslovovali potenciální kandidáty, tak bylo celkem běžné, že nám řekli, že mají souběžně rozběhnuté 2 až 3 nabídky, přesto vstupovali do těch výběrových procesů a vyloženě vyčkávali, jaká nabídka bude pro ně nejlepší. Samozřejmě porovnávala se různá kritéria, ač finance, ač další jiné benefity, možnost dalšího rozvoje, jaká je tam firemní kultura a podobně. A mnohdy se nám skutečně stávalo, že jsme s klienty soutěžili o získání těch kandidátů a řádově hodiny rozhodovali o tom, jak rychle byl klient schopný zareagovat s nabídkou. A mnohdy se nám stalo, že opravdu
to byly hodiny, kdy prostě ty kandidáti přijali nabídky jakoby dříve. Někteří naši klienti na to zareagovali tak, že v rámci toho, aby urychlili proces výběru, tak absolvovali třeba 2-3 kola najednou, to znamená, že při tom prvním kole byli vlastně jednotliví zástupci těch managementů nebo těch odborných manažerů, kteří se měli vlastně podílet na tom výběru, než aby bylo jakoby ten standardní proces, že kandidát se líbí, postupuje do dalšího kola, to bude za týden, pak přijede někdo třeba ze zahraničí za další 3 týdny. To musím říct, že naprosto nefungovalo. To jako opravdu pak to bylo jako velké soutěžení. Samozřejmě s velkým soutěžením se roztočila obrovsky mzdová spirála. Byla to i teda v takovém jako míře, že musím říct, že mnohdy sami jsme byli jakoby překvapeni, k jakým požadavkům ty kandidáti vlastně se uchylovali a celkem nebylo neobvyklé, že si mnohdy řekli i třeba o 50-60% navýšení mzdy, než aktuálně měli, a skutečně ten hlad po těch lidech byl takový, že těm firmám nezbylo mnohdy nic jiného, zvláště u různých specialistů, než ty peníze prostě dát. Řada klientů na to reagovala tak, protože samozřejmě pak už se dostali i v rámci nastavených nějakých mzdových a platových struktur ve svých společnostech na svůj strop, takže samozřejmě volili kompromisy a samozřejmě dívali se, což je v pořádku, na svoje interní zdroje a začali pracovat se svými zdroji, začali povyšovat mnohé manažery nebo specialisty do manažerských rolí s tím, že jim budou dávat ti zkušenější podporu. Samozřejmě ne vždy, a vzhledem k tomu, že my třeba hodně pracujeme pro segment výroby, segment automobilového průmyslu, tak víte, že tam samozřejmě ty nároky a ty tlaky jsou obrovské, takže mnohdy příslibům, že teda dostanou ti juniorní manažeři nebo manažeři, potenciální manažeři s potenciálem, že dostanou podporu, tak mnohdy bohužel teda ty manažeři seniorní podporu nemohli dát a zažívali perné chvíle. Nicméně řada těch kandidátů to ustála a jsou tam a samozřejmě těm firmám se alespoň takto podařilo nějakým způsobem zastabilizovat tu mzdovou politiku, aby jim neroztočila samozřejmě tu spirálu potom vnitřně nebo celý takový ten domino efekt. Mezi významné benefity, jak jsem říkala, že ty kandidáti porovnávali nejenom platy, ale i benefity, a zvláště jakoby u mladších generací byly patrné, že mnohdy na úkor třeba navýšeným financím bylo pro ně jako výrazným benefitem, byl právě práce home officeové a možnost flexibilních úvazků, což bylo opravdu jeden z nejvíce požadovaných benefitů v té poslední době. Bohužel řada společností na to nebyla schopná reagovat. Mnohdy jsme o zajímavé kandidáty společně přišli, protože zvláště třeba korporáty, kde to měli v rámci korporátní politiky nastavené, tak nemohli na toto reagovat a v podstatě o kandidáty přišli. Samozřejmě byly společnosti, které zvláště technologické, které už začaly reflektovat tu potřebu trhu a různých mezigeneračních rozdílů a požadavků mladé generace na tyto benefity, tak ty samozřejmě teď tu dobu covidovou poměrně jako s elegancí prošly. Když jsem se dívala na nějaká data, tak myslím, že v České republice oproti světu vlastně home office byly využívány, myslím, pouze v úrovni 2-4%. Mnohdy mám pocit, jako za sebe je to můj názor, že jako argumenty, proč nejdou, zvláště třeba ve společnosti, kde nebyly korporáty a kde samozřejmě to mohlo být jako poměrně flexibilnější ty procesy a nastavení home officeu, tak mám pocit, že to mnohdy bylo i o nastavení těch manažerů, že v podstatě ono je zásadně rozdílné a dostaneme se k tomu později. Řídit lidi na dálku a řídit lidi vedle v kanceláři. Samozřejmě na to musí být ty manažeři i dostatečně vyspělí manažersky, musí si především věřit sami, že takovýto manažerský proces ustojí, a hlavně věřit těm lidem. A to se mnohdy zaznamenávala, že těm lidem nevěří a vlastně jakoby latentně je to ten důvod, který samozřejmě se neřekl nahlas, takže se to schovávalo za nějaké možnosti nebo respektive nemožnosti techniky, zabezpečení a jiných věcí. Proběhla pandemie tsunami. Co nám to přineslo?
Navzdory tomu, že bylo patrné již na konci toho letošního roku, že samozřejmě přijde nějaká změna. To bylo jasné. Řada společností a určitě řada z vás, kteří jste tady přítomní, tak vnímala, že dochází ke změně nebo k měnícím se trhům, ke změně ekonomiky, že budou potřeba nové technologie a podobně a bude potřeba reflektovat i potřeby zaměstnanců. A v podstatě pandemie jako taková celý tento proces jako urychlila mnohonásobně, že samozřejmě nikdo nečekal, že ten proces, ta smršť proběhne tak rychle. Navzdory tomu, že většina nás vlastně byla zastižená tou pandemií, myslím v takovém jakoby nuceném, nebo došlo takovému nucenému zastavení, které nás zastihlo v různě rozjetých vlacích, tak myslím, že řadu z nás to vedlo k tomu, že jsme se zamysleli, mnozí jsme přehodnotili své životy, své hodnoty, své vztahy vůbec a nastavení. A na vzdory tomu vlastně zastavení a mnohé jaksi uvědomění, tak ty procesy byly velmi výrazně urychleny. Došlo k výraznému urychlení nejenom procesu, ale i technologií a přechod na digitalizaci. Když si vezmete, že řada společností dneska díky tomu, že byla schopná flexibilně reagovat na potřeby nově vzniklé na trhu, tak má nové produkty, má třeba diverzifikovanější portfolio svých produktů, má nové technologie, řada procesů, která byla plánovaná, viděla jsem to zase u našich klientů v horizontu roku, tak v podstatě byli schopni ty procesy se nastavit pod tíhou té situace v horizontu měsíců a procesy, které byly plánovány na měsíce, tak v podstatě bylo možné nastavit v horizontu týdnu. Myslím si, že řada z nás třeba, když vezmu, já nevím, třeba telemedicínu, že si myslím, že by nás třeba nikoho nenapadlo v loňském roce, že v podstatě v rámci této pandemie bude celkem jako normální a za chvilku to bude naprostá samozřejmě, že si budeme četovat s našimi lékaři, nebude potřeba chodit lékaři a takových samozřejmě příkladů, které nám možná ještě nedávno připadalo jako sci-fi, tak jistě bychom našli více. Změnil se totálně způsob práce. Najednou ze dne na den, jak otočením knoflíku, vlastně home office nebyl benefit a byla to totální nutnost. A v podstatě došlo ke totální změně nebo potřebě totální změny myšlení manažerů. Ukázalo se samozřejmě i jaké chybějící kompetence manažerům nebo jaké kompetence manažerům chybí. Myslím si, že tady teď bylo důležité, aby firmy prošly touto etapou, právě když došlo ke změně práce na home office, aby se manažeři neřídili, ale spíše vedli. Takže v podstatě bych řekla ze svého pohledu, že poměrně důležitý byl ne management na dálku, ale leadership. Stejně tak v podstatě byly klíčovými dovednostmi jako ty leadership dovednosti, autenticita a důvěra v podstatě v to, aby manažeři touto změnou správně provedli své zaměstnance. Přišlo se a samozřejmě najednou firmy byly schopné velmi rychle řešit technická zabezpečení i třeba pozice, které bychom řekli, že vůbec jako není možné transformovat do home office, ať to byly různá call centra nebo i společnosti třeba v tom back officeovém systému řada společností prostě transformovala. Řada společností se předtím v uvozovkách vymlouvala, že nemůže home office právě nastavit z hlediska bezpečnostních opatřeních, tak najednou samozřejmě vlivem této situace se zmobilizovala všechno opatření a bylo to možné nastavit. Třeba takovým příkladem, takovou ukázkou je třeba call centra. To bychom si jako neřekli, nebo řada společností, která právě ty call centra transferovala do domácího prostředí, tak sama přiznává, že jako v lednu vůbec netušila, že by něco takového bylo možné a dnes ani netušíme, že řada operátorů nás obsluhuje z domova. V podstatě přechod do té digitalizace, kdy se začaly využívat velmi rychle různé platformy nejrůznějšího kalibru, začala se měnit práce a vlastně pracovní prostředí, tak vlastně začalo poukazovat na výrazné efektivní využívání času. Došlo k tomu, že najednou jsme začali organizovat meetingy online. Dokonce se zjistilo, že možná meetingy online jsou ve finále jakoby efektivnější.
než 3hodinové vysedávání face to face, ale za hodinu jsme schopni udělat více práce. Na druhou stranu je potřeba také podotknout, že z takového toho psychického hlediska je určitě, a to určitě má řada z vás zkušenosti, že online setkávání je určitě náročnější než offline setkávání v každém případě. Ukázalo se, že není nezbytně nutné kvůli každým meetingům a schůzkám se potkávat osobně, že v podstatě i zahraniční návštěvy lze elegantně vyřešit právě meetingy online. A že jsou teda ve své podstatě efektivnější. Mnohdy, nechci se nikoho dotknout, ale někdy to vypadalo v těch managementech, že tak jako více byli na cestách, než aby se věnovali svým lidem, nebo byli v letadle, že já jsem třeba dost často měla problém své klienty zastihnout, protože jako cestovali po celém světě a vlastně na tu vlastní práci s tím managementem neměli příliš mnoho času. Nazvala jsem další bod takovou psychosociální sondou, že v podstatě tím mám na mysli, že samozřejmě byla to situace neobvyklá, s kterou nemáme prakticky nikdo zkušenosti a samozřejmě dochází nebo docházelo k takovým, já tomu říkám, lámání a tříbení jakoby charakterů, ale nejenom jakoby osobnostních, ale i charakterů, že v podstatě se ukazovaly, jak silné firemní kultury vůbec jsou nastavené, kde se firemní kultury skutečně žijí a kde jsou napsány pouze na těch nástěnkách. Takže to byla taky taková velká sonda. Myslím si, že určitě máte kolem sebe i jak v soukromém, tak v pracovním životě takovéto příklady, kde jste možná byli nemile překvapeni, anebo naopak zase mile. Já třeba, co jsem měla možnost vidět, tak právě takový ty přirození lídři v podstatě jakoby vystoupili, dostali příležitost a ukázali se, že by to třeba byly ještě ty jako junioři, které ještě neměli primárně možnost se ukázat, tak vlastně tuto situaci využili. A tak přesně, jak se říká, že krize je na jednu stranu příležitost a na druhou stranu jakoby hrozba, tak této příležitosti využili a v podstatě jako na sebe upozornili a takže nám tady vznikne několik takových těch přirozených lídrů, což pro společnosti, jak se později dozvíme, bude velmi klíčové lídry a na leadershipu stavět. Došlo samozřejmě i k dočasnému snížení mest. Co se týká někteří, když to vezmu z pohledu třeba našich klientů, tak někteří klienti v podstatě jako byli nuceni, zvláště korporáty, dostali nařízené, že je potřeba se teda v rámci úsporných opatření snižovat mzdy a to až třeba do výše 40%. A samozřejmě na druhou stranu třeba projekty, které jsme měli ještě rozběhnuté, tak z hlediska, že by teda kandidáti řekli, že by nějak výrazně omezovali, nebo takhle minimálně při té změně, kterou realizovali, tak v podstatě chtějí zůstat aspoň na té úrovni, když je pro ně ta nabídka zajímavá, byť se také ještě k tomu dostaneme, tak chtějí zůstat aspoň na té úrovni, jakou mají dneska, zachovat si aspoň tuto úroveň. A je pro ně teda klíčové právě ty další benefity, jak jsem zmínila, že právě možnost nějakého růstu, home officeu, flexibilních úvazků a podobně. Dočasné snížení mest, nevím, jestli se to bude kopírovat, já jsem sama zažila velmi intenzivně krizi 08-09, takže bylo to samozřejmě jako na jednu stranu podobné, že v podstatě taky v té době docházelo k dočasnému snížení mest. Někdy to bylo dočasné, postupně se to navýšilo, jestli to bude ale dočasné, později se navýší, to jako je otázka. Myslím si, že samozřejmě v rámci úsporných opatření ty společnosti budou si chtít to dočasné, když se podařilo řadě firem teda přesvědčit zaměstnance, aby na ty snížené mzdy šly, tak spíše udržet, než bych tam očekávala nějaký velký nárůst. Spíše ty mzdy nárůstové budou u takových jako výjimečných a typizovaných pozic, jako budou, já nevím, potom na podzim potřeba jako výrazně krizoví manažeři nebo nějaký výrazný specialista, kde opravdu ta hodnota je ale takový, že juniorní specialisté si žádali 50-60 tisíc, tak si myslím, a dostali je skutečně, tak si myslím, že už je za námi. A samozřejmě aktuálně i díky tomu, že teda jednak je méně samozřejmě pozic otevřených, ale na druhou stranu je méně aktivních kandidátů a to myslím těch, kteří jsou primárně osloveni, ne, že samozřejmě, protože tuším, že LMC uvádělo, že samozřejmě těch kandidátů nebo těch pozic je výrazně méně je inzerováno, ale když se bavím o kandidátech, kteří primárně vlastně my s nimi pracujeme, že nehledají změnu a my je vlastně oslovujeme, protože teda mají nějaké specifikum, že ty naši klienti chtějí, tak i ti, kteří byli
v lednu, v únoru otevření těm změnám, tak teď i sami pozastavili v podstatě a máme několik takových případů, že si vyčkali vlastně, že v tom březnu, kdy třeba dostali nabídky, tak vlastně řekli, že teď měnit nechtějí a teď se teda zase třeba po těch 3 měsících, když vidí, jak se ty společnosti promění nebo jaký dopad to mají, tak teprve se aktivují, ale každopádně ty kandidáti jsou teď při tom aktivním oslovení jako výrazně opatrní a vyžadují třeba i sami, ne, že firmy dělali 3-4 kola, ale teď je to i o tom, že ty kandidáti jsou více obezřetní a dožadují se více informací, i takový třeba neformální setkání ještě s těmi manažery nebo o seznámení se s tou firmní kulturou, než ten klíčový krok do samozřejmě potenciálně rizikové oblasti teď tak zvažují. Tak. Co nám z toho vyplývá, co nám vlastně vychází z toho, že ten trh se nám takhle mění. Tak každopádně to bude o tom, že se nám teda, jak už vyplynulo, mění kompetence a to nebo nutnost mít nové kompetence nebo nové kompetence a to nejen u manažerů, a co se týká toho leadershipu, ale i v podstatě ten leadership v tom smyslu posilovat a vzdělávat rozvoj leadershipu, aby byli zaměstnanci především na těch manažerských a vedoucích pozicích schopni později adekvátně reagovat na neočekávané situace, které samozřejmě můžou přijít. Ale i zároveň u ostatních zaměstnanců bude potřeba efektivně začít se vzděláváním a zaměřit se na širokou škálu kompetencí, během kterých se zaměstnancům umožní v podstatě přizpůsobit se těm měnícím se podmínkám a flexibilně reagovat na případné takto nenadálé změny, které jsou. Ten zásadní rozdíl vlastně mezi krizí 09 a teď vidím ten, že když byla krize 09, tak jsme věděli, že to byla finanční krize, že jsme se na to mohli nějakým způsobem připravit. Teď skutečně nikdo neměl čas na žádnou velkou přípravu. Takže to je ten zásadní rozdíl, že si myslím, že firmy se poučí z toho, že bude potřeba být na takovéto možné výchylky připraveni. Home office se určitě stane standardem. Nebude to benefitem. Já jsem poměrně sledovala během covidu, protože i sama jsem se zastavila a měla jsem čas zúčastnit se různých i webinářů a konferencí a sledovala jsem v podstatě ten vývoj a různé odborníky a různé výzkumy. Tak v podstatě z těch výzkumů vyplývá třeba z marketing a média uveřejnili výzkum, který byl dělán napříč asi 3000 odvětví v 25 zemích, že v podstatě 82% lidí nebo oslovených, dotázaných by po skončení krize chtěli rozhodně pracovat alespoň jeden a více dní v týdnu a 71% lidí by chtělo mít alespoň jeden den v týdnu home office a to byli ti, kteří neměli dříve zkušenost s home officem. Co se týká, je samozřejmě velká diskuze, produktivita. Jak vypadá produktivita na home officeu? Nevím, jak z vás, nebo jak vy, ale musím říct, že jsem měla pocit, že většina z nás na home officeu pracovala ještě výrazně více, než vlastně v té kanceláři. A to i za stížených podmínek, že zvláště maminky teda měly několik rolí najednou, nejenom zaměstnankyň, ale učitelek a kuchařek a dalších jakoby, rolí, které samozřejmě během toho standardního pracovního procesu nemusí vykonávat. Nicméně přesto teda výzkumy ukazují, že řádově 53% lidí uvádí, že mělo produktivitu stejnou. 24% uvádí, že teda měli zvýšenou a 23% z těch subjektů uvádí, nebo respondentů uvádí, že jim výkonnost klesla. 55% lidí dokonce uvádí, že se doma více soustředí. Myslím si, že to je i důkaz v momentě, kdy teda jsou open spacey, tak samozřejmě za předpokladu, že teda nemáte doma ty dítka, nemusíte plnit ty další role, které jsem zmínila, tak se více doma soustředí. Co bylo zajímavé, muži uváděli, že se hůře snáší home office. Myslím si, že to je daný tím, že moc nejsou zvyklí s těmi dětmi, anebo v tom prostředí, v kterém byli nuceni vystaveni a byli potřeba
aby měli určitou sebekázeň a sami uvádějí, že neměli dostatečnou sebekázeň, jakou mají v kanceláři. Takže ta pravděpodobnost home officeů jako standardu, nikoliv jako benefitů, si myslím, že bude samozřejmost. Samozřejmě, kdo jste se tím zabývali, tak víte, že je tady problém s legislativou, že v podstatě aktuální zákoník práce naprosto nereflektuje v podstatě pravidla nebo legislativně právně nelze ošetřit home office jako takový, ale co jsem zase někde byla v kontaktu s legislativci, tak jsou si toho vědomi a bude vlastně připravovaná novela a zapracování tohoto standardu nového do zákoníku práce, tak aby to odpovídalo standardům jako takovým. Samozřejmě, nebo určitě jste zaznamenali, že některé společnosti vzaly požadavky na home office úplně z druhého konce, zvláště technologické společnosti, ať je to Google nebo já nevím, Cisco nebo řada jiných, Facebook, tak ty zavedly teda volný home office systém až do konce roku, což si myslím, že už je teda zase jako ten druhý extrém, že si myslím, že ty 3 měsíce pro ty velké fandy home officeů bylo tak jako akorát dostačující a rádi se do těch svých kanceláří vraceli. Říká si, že tato doba přála introvertům, pro které určitě je home office jako zajímavější, ale extroverti trpěli. Takže si myslím, že jako nedovedu si i třeba já sama představit, že bych měla být do konce roku na home officeu s nějakou sociální izolací. Vzhledem k tomu, že samozřejmě řada odvětví je postižená a než dojde k nějakému návratu a otázka k jak velkému návratu, jakéhosi normálu, tak samozřejmě ve finále je paradox, že řada firem vlastně uvažuje o flexibilních úvazcích, o zkrácených úvazcích, takže vlastně to, co bylo ještě před, já nevím, 4 měsíci naprosto neakceptovatelné, nepřijatelné, zvláště třeba maminky na mateřských dovolených velmi volaly po flexibilních pracovních úvazcích, tak teď vlastně ty firmy to budou nabízet sami a budou rádi, že vlastně takovou tu formu můžou nabídnout. Co dojde, myslím si, že k razantní změně interní komunikace a myslím si, že interní komunikace hrála významnou roli v rámci tady celého procesu a průvodcovství této nenadálé situaci ve firmách. Ta interní komunikace si myslím, že se posílí výrazně, zvláště na jasné definování a určení rolí, protože v mnoha společnostech vlastně nebylo jasné, kdo se teda má být ten hlavní komunikátor, jestli to má být top management, nebo jestli to má být HR, nebo vlastně kdo se této klíčové role má chopit. Řada společností byla velmi inovativních a kreativních, že v podstatě i právě v rámci toho leadershipu, vedení lidí na dálku, vlastně točili různá videa, dělali společné kávy nebo společné obědy a v podstatě ta komunikace interní probíhala i tímto způsobem. Na druhou stranu řada generálních ředitelů točila videa i ze svého obýváku a velmi si to chválili, že vlastně měli pocit, že se velmi přiblížili těm lidem, že to nebyly ty autority teda v tom ohraničeném prostoru té generálské kanceláře, ale že vlastně to vnímali, že vlastně přistoupili nebo se přiblížili více lidem jako takovým. Takže do budoucna to vypadá, nebo si myslím, že takovou klíčovou roli v rámci interní komunikace bude přebírat HR, aby vlastně byli připraveni na situaci, kdy bude potřeba vlastně ten klíčový komunikační partner pro celou společnost. Myslím si, že výrazně se bude měnit role HR a v podstatě role HR v tom smyslu, že si myslím, že teď mají HRisté a manažeři v oblasti HR velkou možnost zase se ukázat a poukázat na své důležitosti. Ten business model HR si myslím, že se bude měnit v tom, že bude potřeba, aby byli HRisti hodně schopní predikovat do budoucna, aby byli skutečně strategickým partnerem tomu managementu, aby se podíleli na nových procesech, i včetně třeba leanových aktivit a rozuměli číslům. Takže v tomto si myslím, že ten posun bude výrazný a dokonce, když jsem byla nedávno připojená na konferenci jedné společnosti, a kde bylo asi 120 HRů, tak vlastně na dotaz, jakými aktivitami se hodlají zabývat v následujících 6 měsíců, tak bylo uvedeno právě aktivitami, co se týká flexibility pracovních úvazků, procesní optimalizace, rozvoj právě leadershipu a strategického plánování zaměstnanců.
A i myslím, že Deloitte, že dělali průzkum a v podstatě tam bylo uvedeno, že asi 63% společností předpokládá, že do 5 let se skutečně změní jejich HR a bude potřeba prostě tu změnu HR jakoby redefinovat a nastavit. Online nás bude, myslím, už na věky pronásledovat a tak, jak jste si již mnozí zkoušeli, tak vlastně nás nejenom v té interní komunikaci, v organizaci porad, meetingů a podobně, tak nás bude provázet i v oblasti toho náboru. Tady musím říct, že třeba já primárně jsem ještě před tím covidem nebyla úplně jako velkým příznivcem online náboru a je pro mě důležité se setkávat osobně s těmi lidmi. Myslím si, že lépe jsme schopni nasát takovou tu chemii osobnostní těch kandidátů. Nicméně doba je nějaká, musíme se přizpůsobit, ale za sebe stejně bych doporučila, aby se to nestalo jako jenom pouze online nábor, ale aby tam byl rozumný poměr mezi onlinem a offlinem. A musím říct, že třeba někteří, nebo si myslím, že tam budou i potřeba jakoby jiné kompetence na náboráře nebo rekrutéry, protože si myslím, že je to potřeba jako jinak umět posoudit. Pro kandidáty nebo uchazeče samozřejmě je to také nová role, protože prezentovat se přes online je rozhodně něco jiného, než se prezentovat přes nějakou platformu. A nám se třeba stalo teď taky, že nějaký klient jako neměl z prezentace online až takový jako pocit, že by to byl kandidát vhodný. A když jsme je přesvědčili, že ano, aby se potkali, že my jsme se s ním potkali osobně a že se nám zdá dobře, tak ve finále odcházel s nabídkou. Jo. Takže i jako z takový jako ostřílený bardi v HR mohou samozřejmě udělat chybku a i na straně kandidátů, tak i na straně těch klientů. No myslím, že konec konců vzdělávání online, že bude do budoucna celkem jakoby samozřejmostí, tak si myslím, že i to, že jsme tady dneska připojeni, že není potřeba cestovat do Prahy a v podstatě z domova nebo z kanceláří, že můžete se vlastně, jak já říkám, ochytřit a něco dozvědět, tak si myslím, že určitě to bude do budoucna něco, co online bude predikováno a bude to požadováno. Řada společností v podstatě vylepšila, vyšperkovala i svoje onboardingové aktivity právě do onlineových podob, zvláště třeba mezinárodní společnosti, kdy prostě teď nebylo možné cestovat, všecko zakázáno a přesto bylo potřeba nabírat nové zaměstnance, tak byli schopni zase v krátkosti, že byť to byly třeba strategické plány do budoucna, že se bude dělat online onboarding nějakým systémem nějakých videí a podobně, tak opravdu teď během těch 3 měsíců byli schopni nastartovat programy na onboarding online a mají s tím poměrně velmi dobré zkušenosti. Co si myslím, že do budoucna bude, a teď se, jak jsem říkala už před chvilkou, že se tříbí nejenom charaktery, ale firemní kultury, tak si myslím, že i teď celá ta doba krizová bude přesně o tom, jakou vlastně firemní kulturu, jak silnou firemní kulturou vlastně žijí ty společnosti, jak mají v podstatě nastavené procesy, jak mají nastavené inovace, jaké typy lidí mají a bude to poměrně jako výrazné téma a myslím si, že teď je to velká zkouška, že řada společností právě, které mají silnou firemní kulturu, tak tyto seismické otřesy, jak jsem někde četla, rozhodně přežijí lehčeji a rozhodně lehčeji se jim dělají různá opatření, než firemní kultury, které nemají úplně tu autenticitu. Tak. V podstatě s velkou pravděpodobností se budeme dostávat do oblasti propouštění. Řada našich klientů samozřejmě v nějakých řádech jednotkách propouští, máme i nějaké už jakoby větší outplacementové projekty. Co mě upřímně řečeno zaráží, že když se bavím s nejenom s klienty, ale i s řadou manažerů, vlastně koho propouštěli, tak jdou takovou tou cestou, jak já říkám, nejmenšího odporu. V podstatě jdou teda cestou, že samozřejmě jdou doby určité, jdou doby zkušební, jdou dohodáře,
A vlastně jako téměř od nikoho se moc nezaznělo, že vlastně nekoukají na ty lidi, kteří propouštějí, vlastně na ten potenciál a na tu budoucí strategii, jaká ta firma do budoucna bude mít. Když si vezmete, že řada lidí, které propouštíte, tak vlastně, když ještě mnohdy jste v loňském roce velmi draze a komplikovaně scháněli, tak dneska je vlastně, vám odchází s nimi řada know-how a vlastně nabízíte mnohdy konkurenci. A samozřejmě ta krize jako odezní a myslím si, že kdo teď upřednostní takový ten krátkodobý efekt nebo krátkodobý zisk před dlouhodobou perspektivou, tak si myslím, že vyhraje. Takže určitě doporučuji nejít touto zdánlivě jednoduchou cestou, že teď zrušíme ty vlastně, kde nemusíme dávat žádné ty odstupné, ale možná zjistíme, že právě ty, kteří jsou teď v těch fázích a v pracovních svazcích nebo smluvních svazcích v tom, že se takzvaně vám lacině propustíte, tak možná by bylo lepší podívat se do těch struktur, do těch zaměstnanců, které tam máte třeba dlouho a na konci potom, až budete realizovat změny, tak zjistíte, že s nimi to vlastně nemůžete realizovat. Samozřejmě při propouštění je potřeba jako nepodléhat na základě emocí a mě právě přišlo, že vlastně jako pod těmi tlaky a pod těmi emocemi se dělají ty neadekvátní rozhodnutí. Důležitá je samozřejmě komunikace dovnitř firmy a v podstatě víme dobře, že ztráta zaměstnání na škále takové té stresové patří do prvních nebo do klíčového prvenství. Takže je to v podstatě jako silná psychologická záležitost a i takové to psychosociální ohleduplnost je na místě a já potom se ještě k tomu vrátím. Samozřejmě při tom propouštění se vám může velmi lehce státi, že pokud proces propouštění nezvládnete úplně s dostatečnou elegancí a grácií, tak vám můžu říct ze své zkušenosti, že když bylo 08-09, tak řada společností samozřejmě propouštěla velmi masově. A my jsme ještě 3-4 roky poté, když jsme potom pro ty společnosti pracovali, tak na trhu jsme pracovali právě s tím, s tou informací, že do té společnosti nechtějí, protože se v době propouštění k těm lidem nechovali nebo chovali nějak, ale prostě ten trh nějakým způsobem stále je tou informací zasažen a potom pro té nové nábory je to pro vás poměrně jakoby náročné. No a řekla bych, že právě ve fázi toho propouštění se ukazuje síla toho brandu, jak se vlastně chováme k těm zaměstnancům, jak vůbec celou tuhle tu situaci zvládáme, tak vlastně ta síla brandu se ukazuje v těchto vlastně krizových situacích. Tak. Jedním z nástrojů, jak případně můžete zmírnit v podstatě propouštění a neztratit tvář, je právě nástroj outplacement. Je to nástroj, který tady v podstatě funguje, měl třeba 15 let možná zpátky, takže je to nový nástroj a je to vlastně odborná pomoc, odborná podpora a pomoc propouštěným pracovníkům při hledání nového uplatnění. Je to zároveň pomoc i managementu a oddělení HR firem. Je to komplex v podstatě poradenství, který může podpořit i zaměstnance, kterých se pozice nebo propouštění netýká, ale v podstatě zasahuje nějakým způsobem lidsky a profesně. A samozřejmě je zaměřen i na usnadnění potom personálních změn, které vlastně v rámci ať restrukturalizací, fúzí, relokací, inovací a podobně budete realizovat. Jaké má vlastně pro vás přínosy? Proč byste to měli dělat? Společnosti, které vlastně mají outplacement ve svých benefitech, v podstatě řada společností, které vlastně, když už nastupujete, tak víte, že jedním z benefitů případně je outplacement, tak rozhodně mají na trhu pověst dobrého zaměstnavatele se sociálním cítěním. Slouží vám k udržení pozitivní image společnosti nejenom jako zaměstnavatele, ale samozřejmě potřeba si uvědomit, že i jako obchodního partnera, protože že to má podstatně širší dosah, než jenom vázající se na zaměstnance.
Samozřejmě při outplacementu, tím, že je to určitá jako psychologická pomoc, tak samozřejmě se vám daří minimalizovat určité právní komplikace spojených právě s různým ukončování, ať různé spory nebo komunikaci s odbory a podobně. A samozřejmě vám tento nástroj dává možnost udržení pracovní morálky a produktivity a lojality těch zůstávajících zaměstnanců, protože to je věc taky, která mnohdy je podceňována, že v podstatě je to nějaký proces, mnohdy bolestivý, a samozřejmě řada zaměstnanců stávajících je v určité nejistotě a neví, kdy třeba přijdou na řadu oni, a to, že vidí, že se nějakým způsobem chováte k těm odcházejícím zaměstnancům, tak jim dává jakousi, teď řeknu jako jistotu, ale víme, že jistota neexistuje, ale určitou takovou, jako že tam vidí, že tam ta solidárnost je. Obecně musím říct, že outplacementy se jako výrazně promítají do úrovně právě té firemní kultury a firemní etiky, a je to nástroj, který využívají hlavně společnosti jako zahraniční, které tady mají, nebo v zahraničí je to zcela jako běžný nástroj, tam není nic jako ojedinělýho. U nás tento nástroj není až tolik rozšířen, ale právě společnosti zahraniční tady ve svých jako lokačních společnostech mají, anebo další jiné společnosti s tím začínají. Důležité je možná říct, co z toho nevyplývá, že vlastně outplacement může být jak individuální, který je většinou cílem na management nebo top management. To znamená, že ten daný odcházející pracovník má přidělen svého konzultanta, který je mu průvodcem vlastně v té změně. A nebo potom je to skupinový, kdy právě třeba propouštíte celý provoz, musíte, rušíte, takže vlastně tam podle těch jednotlivých kategorií zaměstnanců jsou zaměstnanci rozděleni a je jim připraven speciální servis, tak aby byli připraveni na vstup na ten trh v té nové době. Tak, jaké jsou důvody a využití pro zaměstnance? Tak vlastně, jak už vyplynulo, tak u těch odcházejících zaměstnanců dochází k zvýšení šance uplatnění na trhu práce. Dochází nebo dostanou podporu v orientaci vlastně svého budoucího uplatnění a v další kariéře. Řada těch zaměstnanců si třeba v rámci toho servisu uvědomí, že už nechce pokračovat na té stejné pozici, že třeba chce udělat i svůj kariérní úkrok a vlastně tím si i rozšíří možnost uplatnění nebo zvýší větší šance na své uplatnění na trhu. A samozřejmě, jak už jsem říkala, propouštění má výrazný dopad na psychiku, tak samozřejmě je to taková psychologická podpora a má dopad na psychické zdraví těch propuštěných zaměstnanců. Outplacement může být i v tom smyslu, že v podstatě je to podpora pro management nebo pro ty odborníky, kteří vlastně pracují při té změně, realizují propouštění, protože samozřejmě prochází sami nějakou stresovou situací a může to být i taky podpora pro ně. Jak už jsem i zmínila, v podstatě pro ty zaměstnance slouží k udržení motivace a sebedůvěry těch odcházejících zaměstnanců, ale i těch stávajících, to už jsem vlastně se zmínila. Nicméně, jestli jsem říkala před chvilkou, že outplacement je něco, jak propustit zaměstnance a neztratit tvář, tak v závěru bych řekla, že je to v podstatě podaná ruka ve chvíli nouze a to se nezapomíná. A apeluji na to, že při propouštění, pokud budete nuceni nějakým způsobem skutečně k této fázi přistoupit, tak myslete i na budoucnost. A upřímně řečeno, doba, kdy si kandidáti nebo uchazeči, jedno jak je nazvem, vybírali své zaměstnavatele, tady ještě před pár měsíci byla. Takže tím bych vám poděkovala za pozornost a jsem otevřená případně vašim dotazům. Já se zeptám paní Fialová. Téma home officeu, já jsem se bavila s mnoha podnikateli a vlastně i se zaměstnanci a zjistili, že naopak na home officeu je to hodně baví a že naopak budou více pracovat z home officeu než z kanceláří. Máte i vy tyto signály? Tyto signály mám a myslím si, co jsem ještě vlastně nezmínila, děkuju, že jste mi teďko nahodila, že si myslím, že výrazně se změní vůbec jakoby to místo, že v podstatě je otázka, jaký bude osud kanceláří, protože i z těch výzkumů, jak vyplývalo, řada těch zaměstnanců by chtěla pracovat.
na home officech a domnívám se, že v podstatě kanceláře se do budoucna budou stávat spíše místem setkávání, než tím místem vlastně výkonu práce. Takže samozřejmě s tím i bude otázka, jak firmy potom přistoupí k tomu, zdali potřebují mít ty obrovské open spacey, ale i z hlediska třeba teď bezpečnostních opatření a podobně. Takže si myslím, že skutečně ty firmy a řada firm už i o tom přemýšlí, že budou zmenšovat kanceláře. Dokonce jsou takové, to mi teda přijde trošku jako takové příliš kreativní, ale jsou společnosti, které dokonce uvažují, že tím, že teda zmenší pracovní kanceláře, tak bude omezený jenom určitý počet pracovních stolů a zaměstnanci, pokud budou chtít jít do kanceláře, tak si vlastně budou stejně tak jako v mnohých společnostech se rezervují parkovací místa, takže si budou vlastně pro ten den rezervovat svůj pracovní stůl. Takže se změní i přesně to pracovní prostředí, že už to nebude o tom, že jsme byli zvyklí tady ke svému stolečku, kde máme svoje tady nějaké prostě své zázemí, takže to bude i takové jako mobilní zázemí, ale skutečně jakoby firmy, zvláště teda ty větší korporáty, tak už to je na programu dne. Není to něco, co by Microsoft tohle má už řadu let, že ti lidé mají jenom skříňku a vlastně ani neví, kde ten den budou sedět. Prostě už jdou jako odevzdaně s těmi věcmi. Což si myslím, že bude jako ale taky náročné na psychiku. Jo? Zvláště třeba u zaměstnanců starších generací si myslím, že to bude zase něco, v čem se budou muset posunout a na co si budou muset zvyknout. U té mladé generace by jsem se toho určitě nebála, ale u těch starších ročníků si dovedu představit, že ano, že tam to může být problém a bude to něco, že si budou muset projít nějakou změnou. Mám takovou otázku na outplacement, možná ji lidé také mají v hlavě a bojí se jí říci, vyslovit nahlas, tak já se zeptám. Outplacement, je to i tak, že vlastně zaměstnavatel, který chce propustit své zaměstnance, nebo musí propustit své zaměstnance a najde jim náhradní zaměstnání, tak se s nima může domluvit na tom, že třeba jim nemusí zaplatit odstupné nebo v takové výši, protože je ve finanční tísni a ta firma a ta situace si to žádá? Tak jako domluvit se určitě může nad čemkoliv, ale jako není to teda běžné, nebo jako nemám praxi takovou, že by to takhle se praktikovalo. Jako outplacement v podstatě je o tom, nebo vždycky, když se bavíme s klienty i s těmi účastníky, není o tom, že najde práci. Ani jako společnost, která vám externě realizuje outplacement, tak negarantuje to, že tomu účastníkovi najde práci. Ale jak je takové hezké přísloví, naučí je takzvaně rybařit, nechytne jim tu rybu, ale naučí tudíž tu práci, ale naučí je rybařit, naučí je, jak vlastně se odlišit od toho trhu práce, jakou mít přidanou hodnotu, jak vlastně zvýšit šanci na to své uplatnění. Jo. O tom je primární outplacement. Outplacement není a určitě si myslím, že většina nemůže se jakoby domnívat, protože ve hře je strašně moc jakoby proměných, aby někdo garantoval, že já paní nováčkové, kterou mám v outplacementu, že jí najdu práci. To prostě takhle nefunguje. Já jí garantuju, že dostane ten podpůrný servis, že jí to zvýší tu sebevědomí a to sebevědomí a tu šanci obstát na trhu práce. Jsou obory, kde naopak je nárůst zaměstnanců, jsou obory, kde je ten jaksi opačný trend. Napadá mě, jak to propojit, aby se těm lidem pomohlo. Jako tak samozřejmě propojit, jako jsou samozřejmě segmenty, které budou redukovat, nicméně když budou redukovat, tak zase na druhou stranu některé pozice budou zanikat, ale právě s nástupem nových technologií nové pozice budou vznikat, takže já si myslím, že část bude taková jako přirozená obměna, že to bude právě o restartech, o rekvalifikacích a podobně. Ale samozřejmě jako teď třeba aktuálně si máte na mysli třeba nevím, lidi ve službách nebo v hotelnictví, tak jako ty transformovat do jako jiných segmentů samozřejmě tak jako nějaké, dovedu si představit, že z těch služeb, kde teda skutečně ta prozákaznická orientace jako taková, tak se dají třeba do sociálních služeb nějakým způsobem část těch zaměstnanců jakoby po nějaké rekvalifikaci a zaškolení transferovat. A už jsou v současné době nějaké třeba organizované rekvalifikační programy? Tak určitě rekvalifikační programy stále probíhají celou, jestli je COVID nebo ne COVID, tak určitě organizují úřady práce.
to jako určitě tam stále i při vlastně nezaměstnanosti 3% před teda covidem, tak s nějakými jako procentičky nebo setinkami za tím nárůstu, tak samozřejmě určitě jako existují, ale vlastně většinou to organizují úřady práce anebo speciální agentury, které na to mají různé dotace a jsou vlastně podporovány právě ministerstvem anebo teda úřady práce. Tak možná dáme prostor i dalším hostům, jestli mají nějaké otázky. Případně ji můžete i položit naživo, když si odmutujete mikrofon. Dobrá, takže v každém případě všichni všechno ví. Pošleme kontakt pro osobní dotázky. Já vám nesmírně děkuji za velice zajímavé a užitečné povídání. Myslím si, že mnozí mají velký podnět a se všemi se těšíme na našich dalších online akcích anebo setkáních už tváří v tvář. Minulý týden jsme uspořádali první setkání našeho Hellas Ladies Clubu. Včera jsme měli první konferenci u nás v klášteře. I u nás v klášteře jsme přeorganizovali naše prostory, takže naopak jsme je zvětšili o další salonek, takže jsme připraveni na komorní akce. No a příští týden, 16.6. máme zahajovací konferenci Women in Business u nás v klášteře Minoritu svatého Jakuba. Téma, jak se podnikalo s covidem, nebo při covidu, nebo po covidu. Takže bude to velmi zajímavé. Budeme rádi, když se také zúčastníte. Pozvánka vám přišla v rámci našeho speciálního pátečního zpravodajství. Takže všem přeju hodně zdraví, hodně psychické pohody a hodně úspěchu a brzy naschledanou. Paní Fialová, děkuji vám. Děkuju taky a všem přeju hezký zbytek odpoledne. A budu se těšit někdy na viděnou. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.